Golf já nehraju, golf je pro mě moc aristokratická věc. Já ten golf taky moc nehraju. To je spíš pro ženský tohle. To je spíš tak, že panský dítě má rádo golf. Nedáte si? Na to já se necítím. Není to špatný. A já už vítám u nás ve studiu pana předsedu Václava Klause. Dobrý den. Dobrý den. Pan předseda k nám dnes přinesl seznam homosexuálů, což je teplé, tak se na to hned podíváme. To jste si mákli docela. Ježišmarja. Tak já myslím, že 4% politici jsou frustrovaní a když si přečtou... Tady vás to vypadá nějaký katalog nebo co? Co to je za žánr? Ježišmarja. Já si myslím, že to je žánr. A žánr já respektuji. Prostě to je žánr. Tak já vám to zatím stěhnu. Jak to můžeme vylosovat? Já bych to takhle nedělal. No ale to by byla zase škoda, když už to tady máme, ne? Nás ještě dneska tady zavřou. Skrz ty seznamy. Jak katastrofa. No tak tohle to se zákonem nikdy nedá zakázat. No jo, nesmí se s tím kšeftovat. Já se s tím nikdy neobchodoval zatím. Vy jste si dal inzerát do anonce na to, co jsem řekl před chvilkou. To byla samozřejmě nasázka, to jsem někde zavtipkoval. V tomhle stávky už nikdo nerozumí legraci. To je pravda. To bych vám mohl vyprávět. Dobré ráno. S námi ve studiu je stále pan Václav Klaus, který dnes přinesl seznamy homosexuálů. Kde jste s ním všude byli, kde jste to vysvětlili? V Bruselu, v Salzburku, ve Švýcarsku a tak dále. Ježišmarja, to se vůbec nedá číst. Já si myslím, že si to někdo přečte. Tady jsou úplně všichni. Já nerozumím jedné věci, že hájím. Co říkáte? Hájím. No HIV já mám rozumím. Prosím vás, nedělejte si z mě negraci, já jsem řekl něco úplně jiného. A co tohleto? Zkusil jste to někdy? Co? Ne? Na to já se necítím. Já mám pocit, že do této lidské skupiny já nepatřím. Za to se nemusíte stydět. Kolikrát denně to děláte? Pětkrát denně. No, to je tak akorát. Tak, a máme toho tvoje, pane předsedo, tak se do toho můžeme pustit. A nepodsunujte mi. Ano, šetřete. Tak můžete. Božena Stejskalová. Sečte i adresa? Ne, adresa se nečte. Ježiši, to bude ostuda jak Brno. Brno. No vidíte, a máme to hotový, ani to nebolelo. Tak teď nevím, jestli se vám smát, brečet, nebo se vám zbláznit. Tak to už vám neporadím. Naschledanou.